No znáte to. Vrána kráně se dá, rovný rovného si hledá. Vždycky to tak bylo. Ale nohy nás nedonesly dost daleko na to, aby vrány vytvořily samostatný hejna. Časy se mění. A už ani ty nohy nepotřebujete. Hej na vrán, kam se člověk podívá? Co? Tohle to má být ono? Teď to vypadá jak nějaká hodně stará laciná hra, ne? To já říkám ti, že ne. To posloucháš prdelí nebo co? Tvoje máma je stará laciná hra. Ty tam nikoho neovládáš. V 90. letech minulého století se začaly počítače prudce zrychlovat a propojovat. Vytvořilo podmínky pro radikální změnu fenoménu zvaného sociální bublina. Nastoupily sociální sítě, které ovládly internet a generují obrovské množství dat. A pak přišla umělá inteligence, která z těchto dat čerpá. Představte si, že jednoho dne objevíte na svém počítači neznámou ikonu. Nikam nevede, nejde smazat, umí ale spustit jakousi emulaci a vy objevíte nový a neznámý svět. Ale je opravdu tak nový a neznámý? Přece po mně nemůžeš vážně chtít, abych něčemu takovýhlemu věřil. Kámo, ty to nedává vůbec žádný smysl. Jo, asi se tím jistý, jo. A to víš takhle prostě hned po 10 sekundách. Ale jenom takový tam taky je, úplně přesně jako ty. Se vším hnedka hotový. Jak jako já? Já přece netvrdím, že mám pravdu a že to tak je. Co pak ty sám bys takovým kecům hned věřil? Ale to nejlepší teprve přijde. Jeho obyvatelé. Ale jo, ale já jiný vysvětlení prostě nemám. No fakt, sám na to čumím jak blb. No tak vidíš. Ale musíme to pořádně prozkoumat. Nějaký vysvětlení se určitě najde. Dělo by to poslat tam nějakou sondu, nebo tak něco prostě. Třeba aby poslouchala, i když to nemám zapnutý, dělala analýzu, pomohla nám pochopit jejich jazyk a tak. No to zní plán, pojďme to udělat. A jak řekli, tak taky udělali. Bohužel, věci se ale nevyvíjely zrovna tak, jak by očekávali. Jejich sonda byla objevena a spustila kaskádu událostí, které jim řekly o jejich světě víc, než by si kdy troufali pomyslet. Thank you.